Jo, takže takový základní srovnání těch dvou mixérů. Co se týče ETI, tak má o něco menší výkon, tam teda to nevnímám jako něco zásadního, nicméně má menší otáčky, což v praxi zase úplně, si to je 28 000 otáček, Perfect Smoothie Vitality má 30 a Perfect by měl mít 35 otáček. Já jsem tohleto nikdy nebyl schopný změřit. Jediný, jak já jsem schopný změřit, co se v tom mixéru děje, je, že tam dám litr vody, nechám ho běžet 1 minutu a změřím, o kolik se zahřála ta voda a většinou to bývá, nebo je to stejné o 10 stupňů, takže tam to beru tak, že ty otáčky a to tření je zhruba stejné. Co teda si myslím, že je výrazně asi horší, tak je chlazení motoru, kdy vlastně ETA má stejné teda uchycení nádoby, nicméně chybí jí vlastně takovýhle větráček, který by chladil a hlavně nádoba nemá tady ty otvory, kterými by ten vzduch mohl unikat. Jo, je vlastně takhle plná, takže to je možná jeden z důvodů, proč v manuálu se uvádí, že tento mixér by neměl být zapnutý díl jak 10 minut a pak by se měl nechat 10 minut by se měl nechat vychladit. Co mi asi vadí nejvíc tady na tom mixéru je jeho velikost, že už je to opravdu obrovský mixér, který bych teda spíš doporučoval do nějakých kuchyňských profesionálních provozů, ale bohužel pro tento účel jako není tento mixér určený na doma. Vlastně 2,5 litrová nádoba je zbytečně velká a navíc vlastně tady ještě je dost velký prostor, i to víčko je větší, takže ten mixér vlastně se vám téměř nevejde pod kuchyňskou linku. Co asi bude vadit hlavně ženám je to, že nemáte moc na výběr z barev, můžete si vybrat pouze tuto variantu bílo-černou se zeleným, takže tam zatím teda ETA žádné jiné barvy nenabízí. Perfect má vlastně těch barev červenou, černou, bílou a ještě můžete mít zelenou barvu. Jo, při zapnutí teda svítí, což nevnímám jako nějakou výhodu, naopak mě spíš jako vyhovuje, když nic nesvítí a není tady ani žádný vypínač, kterým by se dal vypnout, pouze teda musíte vypnout ze zásuvky. Další jako takový technický, praktický nedostatek vnímám to, že spodek mixéru není možné namotat šňůru vlastně na spodek mixéru, takže pak, když budete mít dlouhou zelenou šňůru, tak se vám bude tady někde na lince pálet. Jo, tady ty mixéry je možné tu šňůru namotat na spodek, tam, kde je vlastně chlazení. Co se týče nádob, vypadají na první pohled stejně, nicméně nádoba ty je vlastně vyšší. Když ještě takhle nandám to víčko, který je taky o něco větší, vidíte, že nádoba je ještě o něco větší, obě mají stejný tvar, vlastně je podobný, jako byl u staršího modelu Perfect Smoothie, to znamená, že spodek i vršek jsou hranatý. Víčko teda bohužel se odvírá trošku hůř než u modelu Perfect Smoothie Vitality, vlastně je takový praktický čudlíček, pomocí kterého se dá výkon nádoby docela dobře otevřít. Nože vypadají na první pohled stejně, nicméně úplně stejné nejsou. ETA má o něco kratší nože a mají na sobě ještě vrobkování, to znamená, že jsou teda docela ostré, což když třeba srovnám s nádobou, tohle je nádoba od Vitamixu, tak ty nože jsou teda jenom 4 a jsou takový tupější a vlastně tvar nádoby Vitamixu je stejný jako tvar nádoby Perfect Smoothie Vitality, takže tam teda, co se týče nádoby, tak nevidím nějaký zásadní přednosti. Možná, co je teda výhodou, že tím, že jsou ty nože kratší, tak možná s nás vám půjde z toho vyndat nějaké oříškové máslo, ale zase tím, že jsou kratší, tak mají nižší obvodovou rychlost.
Velkou nevýhodou ETY je to, že nenabízí možnost takové menší nádoby, která by teoreticky na to měla jít nasadit také, že má úplně stejné uchycení, ale bohužel tuto možnost ETA nenabízí, takže máte k dispozici pouze jednu takhle obrovskou nádobu. V takovéhle nádobě mixovat pro jednoho člověka asi je zbytečné, jednak co se týče mytí, musíte umít celou nádobu, ale největší teda problém je ten, že se vám ta nádoba téměř nevejde, nebo v některých případech se vám nemusí vejít pod kuchyňskou linku. Co se týče předností ETY, tak taková přednost, která se může zdát na první pohled jako dobrá, je, že můžete odmontovat nože, což v praxi znamená vlastně rozmontovat nože plus těsnění pomocí tady toho klíče, což není úplně, já si myslím, praktický, aby jsme to dělali po každý, já to teda nedělám nikdy. Zde je možné, dalo by se vlastně i rukou, pokud to nebude úplně utažený, tak vlastně by se ten spodek dal odmontovat. A teda u Perfect Smoothie tam je potřeba použít speciální nástavec, který mají v servisech, nebo já ho mám taky k dispozici. Takže asi určitě je to hezké, že můžete ten mixér rozebrat, spíš bych to bral, jako když ho budete chtít jednou za čas pořádně vyčistit, tak je dobré ho rozebrat. Jako výhodu přednost vnímám tohleto velké kolečko, který jednak drží, neposouvá se a asi se s ním i líp otáčí než tady ty menší kolečka. Ale zase asi co se týče používání, tak nevnímám, že to je nějaký velký rozdíl. No, pak určitě oceníte teda knihu receptů Hrabě zdravě, kde máte takhle hezky vyobrazený různý recepty, které se dají připravovat pomocí vlastně těchto výkonných mixérů. A co se týče záruky, tak ETA uvádí, že záruka na motor mixéru je 5 let, prodloužená záruka a Perfect Smoothie Vitality má prodlouženou záruku na celé tělo mixéru na 4 roky, takže tady získáte o rok delší záruku, ale pouze na motor mixéru, takže tam nevidím zase nějaký zásadní rozdíl. Kdo z vás pamatuje starou dobrou ETU, tak tam pokud se vám nerozbije, něco se vám nestane během pár let, tak ten mixér pak vám bude sloužit si myslím velmi dlouho. Obou dvou mixerů se dají dokoupit vlastně náhradní nádoby zhruba za stejnou cenu. Asi co vás bude zajímat nejvíc, tak je cena. ETA se prodává za cenu 6999 korun a Perfect Smoothie Vitality se prodává o 1000 korun levněji, to znamená za nějakých 5999 a Perfect Smoothie se prodává za pouhých 5490 korun, to znamená, že je zhruba o 1500 korun levnější, má větší výkon, má vyšší otáčky a vlastně nádoba je tvarově úplně stejná a je o něco vyšší, takže rozhodně, pokud byste teda já bych měl volit, jestli si koupím ETU, nebo jestli si koupím Perfect Smoothie Vitality nebo Perfect Smoothie, tak bych asi dal přednost těmto dvou mixérům. Volba je na vás. Já vzhledem k tomu, že teda mám velké zkušenosti s používáním těmto mixérů, takže zatím neuvažuji, že bych do své nabídky zahrnul mixéry ETA, i když je to známá značka, ale samozřejmě všechny tyhle ty mixéry se vyrábějí v Číně, vyrábějí se teda v jiných fabrikách. Spíš jde asi o to, jaké jsou zkušenosti uživatelů a já vím, že těchto mixérů se zde prodalo dneska už tisíce a co se týče reklamací, tak těch je minimum, takže rozhodně bych se nebál, že to je nějaká v uvozovkách neznámá značka. To, že
ETA se zdá jako známá značka, je sice pravda, ale tu značku vlastně vlastní nějaká obchodní společnost a ty mixéry se zde nevyrábí, ty se samozřejmě vyrábí v Číně, takže tam bych zase na to úplně tak nehleděl. Nicméně je skvělý, že dneska vlastně na trhu už je více možností, že si můžete vybrat, že si nemusíte kupovat jenom předražené, z mého pohledu teda značkové mixéry, ať Vitamix nebo Blendtec, který se pohybují i přes 20 000 korun, že si můžete vlastně mnohonásobně levněji pořídit mixér, který vám udělá podobnou službu a bude vám určitě sloužit spoustu let. Takže přeju šťastné, dobré mixování a zase někdy nashledanou. Je léto, je vedro, dneska má být až 35 stupňů, tak si ukážeme, jak se dá snadno a rychle pomocí těchto výkonných mixérů vyrobit zmrzlina. A aby to nebylo tak snadný, tak vyzkoušíme vyrobit zmrzlinu v mixéru ETA a v mixéru Perfect Smoothie Vitality. Takže tady máme takto už zmrzlý, už teda jednou rozmixovaný jahody a maliny. A první test teda uděláme tady s mixérem ETA Vitality. Takže dáme si tam takhle 2 kusy zmrzlého ovoce. Oddáme víčko. No a to, co potřebujeme, vlastně to nejdůležitější, tak je takovýhle pěchovadlo, pomocí kterého vlastně můžeme ten obsah pěchovat. Tak jedeme. To stačí, tak vidíte, že je to docela náročný, takhle 2 kusy velkého ledu, ale jako mixér si s tím poradil docela dobře. Pouštíme, motáčky si jdete radši dolů nejdřív. Chudáci sousedi, jo, chce to teda trošku víc, jo, aby pak ta směs vlastně musí se trošku roztéct. Jo, nicméně, to je důležité, že ten mixér to zvládne. Motor může být trochu cítit, ale to je normální tady při té zátěži.